Really, nigga? Allahu akbar. Jmenuješ, že Ogi? Jo, záš, ty vole. Bomba u Siby. Kvíkáme tady jak prasata a já s ním jak rusák, hele. Prdíme na to. Zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u další videa. A dneska tady máme Triple Money. Jsem, a tak jsme si tady na to s Petráčkem nějak tak jako oblíkli, že jo? Ano, a to doslova. A do písmene, počkej. Já to ještě jednou uvítám po tom intru. Zdravíme všechny, já jsem teda Ogi, já jsem tady dneska s Petráčkem. Ahoj, zdárek, párek, lidičky, Allahu tady je Petráček. Tady je Allah Petráček a Allah Ogi. A dneska tady máme teda historicky první let's play na hru Triple Mania. S tím, že já jsem slíbil Smilovi, já jsem teď, když mu tam psal komentář, že prostě, že mu sdílnu jeho video, tak se podívejte do popisku, máte tam video od Smila, který taky točil tohle. Vlastně od něj jsem se tohle dozvěděl, že tahle hra existuje, ta Triple Mania, já jsem to jinak nevěděl. A už jsme si to tady s Petráčkem nějak tak rozjeli, ten tutoriál a takhle, protože je to zdržovačka. A tak jsem se pojmenoval Allah Ogi, jak se jmenuješ ty, Petráčku? Já jsem se naštěstí pojmenoval stejně jako ty a to jsem o tom vůbec nevěděl, já jsem se tedy pojmenoval Allah Pipi. Tak to je opravdu super. Už jsme tady šli pár bitev, máme, já tady mám třeba teďka 92 Dedgers, to má představovat pohárky. A je to vlastně arabský Clash Royale, je tady všechno v arabštině. My jsme si teda nastavili angličtinu, protože arabštinu fakt jakože, ta se nám tam moc nechce. A jsou tady samozřejmě karty, jako v Royálku a prostě je tady všechno jako v Royálku. Ogi, ty jsi mi, počkej Ogi, ty jsi mi vypadlo, úplně teď. To nevadí. Jsi, ale mě to vadí, to za to. To je jedno, stejně jsem tě tam nepotřeboval. Ok, no. A já nevím jak teda Petráček, ale já tu mám nějakou otvíračku čestek, tak já si to teda otevřu. Doufám, že mi spadne legenda, i když tady legendy nejsou, no, tak jsou to Arabi. Nejsou, jo, dobře. Nejsou legendy. Tak padly goldy a padl slingers, tři slingers, to, já ani nevím, co to má představovat, už si to nepamatuju. Já vím, že Ottoman je něco jako mušketýrka, jo, to si taky nevím. Pamatuju, potom je tady zase další čestka, padly goldy, padl butcher a bomber. Podle mě Ottoman je ten nejlepší člověk, vypadá fakt hustě, tyjo. Tady všechno vypadá hrozně hustě, opravdu. Tak, s tím, že já už tady mám nějaký battle deck a máme tady teda Butchera, což má představovat asi Knighta, že jo? To má představovat Knighta. A není to něco jako Vička spíš? Nevyvolává to takový ne. Černý mravence, nebo co to je? Nic to nevyvolává. S tím, že potom tady mám Archerky, Bombra, Šípy, Fireballku, Gianta, Ottomana, což je ta mušketýra jakože, a Swarm of Scorpions, to má představovat Skeleton Army. Všechno je to strašně zvláštní, tady upgrade Slingers teda a s tím, že dnešní náplň tohle z toho videa bude, že proti sebe budeme s Petráčkem bojovat, měnit si svoje deky a bude to strašně zajímavý. No, nevím, co budu tady měnit, když nemám skoro žádný kart. Já mám 12 karet, jo, já mám 12 karet, jak seš na tom ty? Já mám 14. Ty, aha, dobrý, no. Tak to máš lepší. S tím, že jsme tady, jsme tady v klanu Allahu Akbar, což už něco samo o sobě vystihuje. Fakt. Jo, tak doufám, že mě nerozbiješ, Ogi, jakože... Jak se posílají ty betly, takhle. Can you beat me, Petrácek? Hey, prosím tě, pošli mi donate, please. Tady je request. Já nemám Gianta, já ti nemůžu nic poslat. Bohužel. Ty, jsi Giant sama přece, ne? Pojď. dáme teda tu friendly battle a uvidíme, okay, jak se nám bude dařit. Teď jsem to tady zase všechno rozbil. Tak jo. Ty máš 92 mečíků? No. Ty kokos, ty 124. Ty vole, já jsem na to lepší jak ty zatím. No. Teď jde o skill, no, ale je to v podstatě to samý jako Clash Royale, no. Akorát vidět, co je to za karty, no. To jo, no, ještě co že to za arenu? Jedničková. To je jedničková arena, jo, kokos. Ale tak koukej, jo, profesionálně. Butcher, jo, ty hajzle. Suprový, to jsem tady nehrál asi 20 let opět, takže kdyby se na... Mě strašně, mě tady hrozně matou ty barvy, to je příšerný úplně.
A koukni se, co mám, to jsem teď použil úplně poprvé. Nevím, co z toho vylézá tady. Slinger hat, že jo? Slinger aha. Jsou golfisti jak ty kokos, akorát že mají takový... co to hážou vůbec? Já nevím, no, to... Já to nechápu. Já to jsou něco nechápu. Jako ty goblin hati. Goblin hati, to je dobrý název. Uděláme nečekaný push z druhé strany, uvidíš, ale s tím, že to já si nečekal. No to teda čekal, když si to řekl. Nemáš šípy, nemáš šípy, nemáš šípy. Máš. Máš. Ok, šípy. Pohoda, pohoda. Něco jsme tam tedy dali a Ottoman versus o tom ty kokos, aha. Joka, tak dobrý. Tak bomber na tebe. Tyjo, zjistil jsem, že ten Ottoman má fakt pěknou damage. To jo, a místo bombra bych tady spíš ho pojmenoval Dynamitr nebo něco takového. No že jo, ten bomber je fakt divný, no. Takový zvláštní jméno. Bomber, který hází dynamity a ještě to něco kopíruje, ale nevíme co, že jo. No to fakt nevíme, ani neznáme žádnou takovou hru. Ty trupy jsou, všiml jsem si ale, že ty trupy jsou tady hloupější než v Royalku. Ta logika tady není tak vymyšlená. Mně to přijde všechno tak nějak i pomalu. Vůbec nevím, nereaguješ proč. Na moji tady army, jo? Jako já se ani bombra si mi nezabil, tak ty jdeš dolů, chlapče. Tyba, to je bomber? Já tam, proč se to nevysadilo? Co to je? Ježiš! Heroes! Boom! A máš po prdeli, Petráčku, zatím prohráváš. Zatím prohráváš. Dáme si tady Knighta, neboli Butchera dozadu. O, další Slinger zad, ty. Slinger. Vem toho Ottomana. Ne, nevzal. Kruci. Pohoda. Tak jo. Tak jo, krásný, budeme tady nečekaný. Se mi to zaměřilo. To je zase bomber? Nebo co to je už? Sakra. Hele, mám tam Ottomana, archerky a všechno vlastně, ten. A tvůj giant tě nezajímá, jo? Ten teďka umřel. Skoro. Ej jo. Druhá super, towerka dole. Já to nechápu tuhle hru ani. Nevymlouvej se. Ale dobrý, už mám dva ty builders za ty. No ale hra končí už. Zase za vteřinu. Alah baty nebo. Match over. Hele, oba si změníme, jazyk do té arabštiny a uvidíme jako jak nám to bude číst a všechno. Takže settings. Takže to bude velký challenge. Language a dáme si tady arabštinu nějakou. Hra se teda resetla. A už vidím první rozsypaný čaj, no tyko. Ježiši Kriste. A to vypadá super, to je takový přírodní. Až moc. Arabský tedy jako. Jako hele, tak ta třeba fireballka je tady. A šípy jsou. A golden chesta je jajajás. Ne lidi, jestli. Jo, golden chesta je tady něco 54, něco 7. OK. Ne. Jo, to teda já jo. Tam mám osmičku. A tady je 34 vajíček. To je stejný, to se nezměnilo, dámy a pánové. Tak ty ale klikáš na silver chestu, ty vemeno. já už nemám nic na silver chesta, ty kokos. No to je jedno. To ale jdeme další útok. Jdeme další útok, pošli to tentokrát ty. Ty kokos, jak je friendly button, nějaký Audie Kamo? Pro. Počkej, víš co já jsem teďka zjistil? Že jsme aláhové. Aláhové mají přece všechno obráceně, oni píšou zprava doleva a všechno mají vlastně jinak. Podívej se, že ta hra se, to menu se celý otočilo. Kámo, to menu se celý otočilo, tady všechno obráceně. No dobré. Počkej, jak se jmenuju já? Já nevím. Já se jmenuji normálně. Tady je všechno v obráceně, já se v tom nevyznám. Počkej, já jsem chtěl změnit deck, blbě. Já jdu změnit deck, ať to není furt to stejný. Hele, oba vyřadíme Gianta, bereš? Jo, dobře, změníme deck, to je dobrý nápad. Já jsem samý dobrý nápad. Kámo, já mám legend, ne, to není legenda, to je jenom epic, sakra. Já mám taky epic, ale nevím, jak to poznám. Jo, to je to zelený, že jo? Asi, zelený epiky, what the fuck? Jo, epik má kolem sebe zelený, něco. Aha, no dobrý no, tak ale dobrý, něco nekopírujou. Upravil jsem si v deku tři karty, myslím si, že to je dostatečný. Tři karty jsem, já víc ani nemůžu změnit, takže asi takhle. Tak posílám, hele, teď to tam už máš jakože aha, počkej, ne, to obráceně. Teď to tam máš jako opravdově, dokonce i v tom jejich písmu. To je bobre, fuj, Tyxl. Ne, dělám si všimněte si, že tam byl.
to vypadá strašně. Aj, co to je? Proč? Tak to je challenge. Co to je? Challenge. Jak je to obráceně? A já jsem červený, ne, vlastně já jsem červený, ne? A ty taky, či? Jo, kamo, jak oni na to můžou koukat? Co? Já si převrátím hlavu nebo monitor, já nevím. Kamo, jak oni na to můžou koukat takhle obráceně? Co to je? Ty kokos, mě se neptej radši. Já vůbec nevím, co mám, jak to mám hrát a já ani nevím, kolik mám elixíru. Hele, dal já jsem... Mám 8... Já mám 10 z 9, ne. Aha, už jsem zjistil, co představuje Valkyrie, ten starý dědek. Fakt? Jo. To je superový, ty máš Brotherhood. To není Brotherhood, ale budeme tomu říkat se... Brotherhood. No, teď jsem si s tebe chtěl udělat taky trošku prdel, ty Brotherhood. Ale to je bomber, to je ten bomber, jo, super. Hele, víš, co mě jediný uklidňuje? Co? Že vidím, že se mi tady vždycky rozsvítí karta, když ji můžu použít, jinak já vůbec nevím, co mám dělat. Kdyby se mi tady nerozsvítila v momentě, hele, ale ten starý dědek představuje Valkyrie, teď jsem to zjistila, to je pěkný. Ten, který jde i můj jakože, či? Ne, ten můj. Ten. Podívej super. Se, kolik má hit pointů, ty vole. Hodně hezký. Aha. Tak jo, tak já jsem ti tam něco malinko ubral, OK. Něco malinko, ale. No jako to vedu, to je, no, to, vedu, no. To jsou... Slingers. To jsou ty goblini. Ne, to jo. Ne, jo, to... Slingers, no, jo. Goblini, no. Ale začíná mi tady v tom tričku být vedro. Mně začíná být vedro už i v Arábii. Počkat, já nejsem v Arábii. Ah, shit, teď jsem se prozradil. Nekoukejte se, kde bydlím, prosím. Ano. Nejsem žádný Akbar. No, prosím. Ale máš to v méně, no. Mene! Já vůbec nevím, jak to mám hrát. Já vůbec nevím, kolik mám elíku, já vůbec nevím, co... Ty jsi kokos, fakt, jaj. Že jo, to si nemohl postavit dřív. Nebo to si nemohl postavit jakože blíž. Líp. Je, ty tam máš toho bombra, já jsem debil. Šípy na tebe, a poslal jsem je tam nějak tak jako náhodně. Toho bombra, já taky, sakra. Já taky posílám úplně náhodně, jakože... Jako já klikám a posílám, to je jako já v Royalku ještě před pár měsícema, jo? Tohle to teďka, co tady teďka předvádím. Tak, pošleme ti tam Valkyrie, protože tam má hodně hitpointů. Já tady prostě, tak, okay. Já tady prostě všechno pokládám, já... Au, proč říkám au, ale bolelo to. Je. Yeah. No tak tohle, tak dali. Já jsem úplně hotový tedy. A sakra, rozepíná se mi můj šátek profesionální. Šátek alias tričko, chtěl si říct. Ano. Přesně to mám na mysli. Super. Nějaký červený pták na tvý věži, aspoň něco. Jako ten tam nedá nic, ten tvůj baby dragon. Já ti asi budu, rozhodl jsem se, že ti budu šípovat všechno. Tu taborku už. Jo, ty máš jenom šípy? Já nemám fireballku. Kolik ti uberou šípy? A sakra, ještě dvoje šípy, to nestačí. To si neměl nechat, chlapče, to si neměl nechat. Hele, no, dva, to jako, už to nechal, to dva, už je na... 2-0 pro mě, dáme si poslední battle, protože mě tady stejně nic jiného nezbývá. Mně taky ne, to... A hele, tady jsou taky deky, ježiš, to je divný, 3-2-1, jak to jde teďka po sobě, fuj. Teď jestli prohraju, tak už to i tak odinstaluji, i kdybych to třeba vyhrál, to už... Hele, já nemůžu ani jako... ten deck měnit, víš co, teď si dáme každej bitvu normálně v tom, víš v čem? Teď si dáme každý bitvu v normálním tom multiplayeru prostě. A řekneme, kdo, jestli si vyhrál nebo prohrál. OK. Už hledám, už utočím, už jedu, drtím. Ikaro? Ale Ikaro hraje za Kanadu, ne? já myslel, že za Arábii. Za Ikaro je Kanaďan. Kámo, tady se mi někdo vyplačuje nade mnou. Já jsem ti tady chtěl říct, proč si tam dal toho Gianta a já tady vlastně teďka nehraju proti tobě. Super, kámo, my se tady předvádíme v emotikonech, to se mi líbí a neutočíme. A jo, tady jsou emotikony, tak to nemáš. Koukni se na emotikony, ty arabský ty vole znaky. No ty jsou srandovní. Co Wow, bude asi úplně to vpravo dole, podle mě. Ježíš poslal nějaký pytel a to má představovat zase Goblin Barrel. Teďka poslal něco, co jsem fakt nedokázal. Kámo, kdyby si viděl toho mýho. To je ten tak se tu jenom vysmívá a prdlaj zdělá. Co to má za legendy? To je tak těžký v tom jejich jazyce, kámo. Trpím normálně.
Týpek proti mě poslal vičku. No fakt, normálně starý dědek, který má pytel s těma... No to si ze mě děláš srandu. Towerka jde dolů, towerka jde dolů, towerka jde dolů, jedny nebo dvoje. Oni nemají vičky, oni mají nějaký to vyvolávače mravenců nebo co dětky, to je. Dětky, no, a to posílají takový ty škorpiony, no. Jo, to není mravenec, aha. To je škorpion, no. Aha, dobrý. Kamo, yes, já vedu. Já jsem tady vyhrál, easy win, on mě nechal vyhrát, on se mi vysmíval, pak tlakal, pak zase dělal wow asi, pak se zase vysmíval. Ten šel asi dolů, no. On yes. Asi hraje Clash Royale, no, tak zkoušel jenom emotikony. Asi jo. Ježiši, ne, žij, jo dobrý, šípy zachránili, žiju. 54 do konce a tady žiju se 100 hitpointama na towerce. Já ti věřím, já jdu na druhou já to stranu. Vyhrál. Já jdu na druhou stranu, kam? Ty budeš mít teďka hodně pohárů, co ty hajzle? Jeden. Tady to je všechno easy, já to nechápu prostě jako co, jak útočí, já nechápu i sebe jak útočím, ale OK, dal fireball na mý archerky, všechno možný, nevím, úplná zbytečnost, protože aha, nebyla to zbytečnost, dobrý, tak jo. Tak já jsem tady prohrál, asi. Já teď jedu druhý kolo, kámo. Ty vole, já jsem to prohrál, kámo. Já to neumím hrát tohle. Já to neumím hrát. Já už nejdu dál. Nejvíc mě dostává, dámy a pánové, 10 z 8 elixíru mám, pak 10 z 9. Já už s těma nejdu hrát, s těma dle trapákama. Oni si nezaslouží moji hru. Oni si zaslouží takovou hubu nebo bombu. No, já už nehraju. Petráčku, já nevím jak ty, ale já si myslím, že pro tohle video by to už stačilo. Ano, přesně tak, já si tady ještě udělám Allah Akbar na vás a... Takže... Tohleto video bude konec, velký tak bomb, jo, takže... Velký bomb! Úplně jako Note 7 to bude bombový. Jako Nokia, když chcete zničit. Petráčku, řeknu, já zase řeknu takový to jakože nazdar a místo... My se s váma loučíme, tak ty neřekneš zdárek párek, ale oba zařveme Allah Akbar, jo? Ještě jednou. A my se s váma teda pro tohle video loučíme, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak pokud chcete další díl s Petráškem, 1000 lajků dolů, jasný? 1000 lajků a další lajků. Video. Ne, a odběr lajků. Petráčkovi. Odběr Petráčkovi, odběr o gameu a 1000 odběrů. A my se s váma teda pro tohle to... my se s váma teda pro tohle video loučíme a... Allahu Akbar! Allahu Akbar! No to by stačilo.